Takže čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa a dneska jsem vám chtěl jenom ukázat to, že nebo nevím, co bych teďka natáčel, vlogy nejsou, nevím, prostě nemám čas, ale udělal jsem se teďka čas, když jsou ty poletní prázdniny nebo už byly, ale ještě je víkend, takže bych vám natočil aspoň, že tady chovám, nevím, jestli jsem to vůbec dával na shorty, jo, na shorty jsem vám to dával, ale abyste se podívali to, jak mi trošku vyrostly strašilky, není to tam moc dobře zaostřený, kdybych to třeba rožl na to nějak, pokud se mi to, čekejte, to tady rožnu na to, tak a rožnu, no takže tady mají salát, dávám jim to přes zimu, protože ostruženíky už jsou odkvětlý, nebo ne odkvětlý, ale spíš už jsou takový do. No prostě nejsou čerství a tady mám druhou strašelku, to je teďka, pokud to zaostří teda. Mám tady rosidlo, tady mám jinak kaktus ještě. A ještě jsem dostal takovouhle rostlinu, je to tučnice mám pocit. A strašelkám jsem dal včera takovýhle salát, trošku ho mají rozjezené, trošku mi vyrostla, tady tato strašilka, ona to zase tak nejde vidět. Ale je trošku větší. A to jsem rád, že přes zimu se jim takhle daří. A až nějak bude květen, tak až zase nakvetou ty ostružinky, tak to budou jim to víc chutná, mám pocit. A rozhodl jsem se, že jim to tam trošku prosím. Rostl jim to takhle přes takové dírečky, a aby se jim tam zase nedostalo moc té vody. A vlastně tady jsem udržela vlhkost, vlastně přes ty dírečky, tady můžu přes to pít, radši já jim tam teda radši nedávám vázu. A protože bojím se, že by se tam třeba mohli utopit, dělám to radši jakože na jistotu, proto jim to rosím takhle a piju to většinou z takových skleněných těch stěn, takže tak, prosím se ještě tučnici. A kaktus prosím tak za 2 týdny. No a teda dávám teďka přes zimu salát, nevím teda, jestli se má dát salát, ale mám ho nějak tam rozkousaný, takže asi nejspíš jo. A dneska to je nějaký kratší video, takže jsem vám chtěl ukázat, co to teda mám pocit, strašilky indický, nebo pak kobylky indický, nejsem si jistý, takže když tak pak si to nějak zjistím. A takže pro tohle video to je asi všechno. Mějte se hezky, pokud se vám bude moje tvorba líbit, pokud jste tady nový, tak můžete dát to odběr a like na toto video. Pokud vás zajímá příroda, tak vy můžete k ní dát odběr a já se vám loučím a mějte se hezky a čau.